přibližně tak měsíc jsem nehrál. A nezačíná to zrovna dobře, jak se mi sekla myš. No, uvidíme, jestli tam mám ještě co dělat vůbec. A jo, jsem skončil tady s těma kolejema. Takže teďka už nic neumím. Jo, bednu jsem dokázal odevřít, takže... Co teďka budu dělat? To by mě teda zajímalo. Podívám se... Jako obvykle jsem, úplně zbytečně. Tohle už postrádá jakýkoliv význam. Tak tady na to bych musel sehnat hlavy, který nevím kde a jak. Možná, že padají z těch skeletonů divných. Tady to... No, tři hovadiny, prostě to už nemá význam. Stejně o něco snažit, tady můžu ještě dokončit koleje, který mám začatý. Tohle je vtipný. No já jsem prostě skončil, tady nezbývá nic jiného, než začít hrát znova. Protože stavět si tady nějaký baráčky, to mě teda moc neláká. Jako ne, že by to nebylo zábavný, ale neláká mě to. Takže já budu muset stavit koleje a to mě taky zrovna moc nechce bavit. No, ale kvůli ocenění udělám všechno, že jo. Takže... Vemu si... Asi všechny. Tady s nima spadnu, oni mi vypadnou, všechny by zmizej a bude... Jo. Ještě bych mohl se vydat někam skutečně putovat tentokrát. Tak co to tady mám za bordel, už vůbec nevím, tohle si tady radši nechám. Jídlo... Taky mě napadlo, proč já jsem celou dobu nepoužil žádný žebřík. Furt jsem les nějakou vodou. No. Kýbl tady nebudu potřebovat, tohle teoreticky jo. To jsem zrovna nechtěl. Tak. Se vydám tamhle. Mám nějakou hlínu? Určitě ne. 28. Místo čeho si dám? Jo, ještě bych si měl vzít to, co tady nemám. Já tady nemám redstoneový lampy. Ruditový lampy. Jak se to jmenuje, ukaž. Ruditová louč. No. Takže já si vám tu hlínu. A jdu to tady vyhlinit. To moc nevyhliním, no. No, uvidíme, co se stane. Se zdá, že to nějak řve. Uvidíme. Možná mám jenom na hlas sluchátka, kdybych s nima něco dělal. No, já chci dolů, ale... Se blbě tady po stromech tady tát koleje, to je na prd. Takhle nějak to se potřebuji dostat k té vodě. A mu tudy takhle dolů. No a dojde mi hlína, no to je... Daleko jsem dával tady ty. Já tak podle voka, takže to dělám dál podle voka. To bude v pohodě, tady dám jednu.
zvuky se mi zdají fakt nějaký řvoucí. Tak. A teď si tady namelu. Potřebuji to tady zlopatit trochu. To je zajímalo, jestli to řve i do toho videa, nebo jenom mě do sluchátek. No. Teoreticky, když se zamyslím, tak se sluchátkama jsem teoreticky něco mohl dělat. A hlavně jsem je stlumil. Tím by to ale nebylo. A samozřejmě jsem to udělal blbě o jednu. Rozhodně jsem neladil v Minecraftu žádný zvuk. No, nedělám to na krásu, takže to tady může být klidně takhle. Jo. Tak jsem šoupnul barevný. Situace. To je mu ještě tudy. Ne. Jinak na to musím. A bude chvíli trvat, než se rozjedu. Au. Říkal, že to má být plynulý. A teď už zpátky stejně nevědu. No, tak to udělám takhle jednoduše. No, jasně, mně se zdal ten zvuk nějaký divný. Aha. To bude dráha smrti tohle. Ale moc mě to teda nebaví, abych řekl pravdu. Já jsem si chtěl jenom tak něco zahrát. Co to je? Hej? Chcete říct, že neumíte tohle? Člověk se tady snaží a marně. Vedej sem. No, za chvíli bude tma, všichni mě tady zmasej. Tady můžu dávat na to? Nemůžu samozřejmě na listy nic. Tady bych mohl zahnout dolů, že já se tam neskroutím. Je, tady nic nevidím. Situace tohleto. Takže dáme takhle ještě kousek. To si nějak nepomůžu, abych se dostal sem, sakra. Nic, tak musím pokračovat. Takhle rozhodně ne. Já jsem tam nechal hlínu. A jsem se budu mlátit do hlavy. Pane bože, když už nevědí, jak mi to zkazit, tak všude budou dávat listy. Hen, hen. Jasně, jasně. Všude hlína a jenom tam, kde ji potřebuju, tak tam je díra. To je naschvál. Já to říkám furt, že je to naschvál. Nahoru už nevědu, to tady bych musel dávat víckrát, to je mi jasný. Tak. No dobrý, no, tamhle je zase strom. Já úplně zapomínám dávat ty
Co je zase tohle? Co je zase tohle? Světlo tady není. Kam se mi to dalo? Teď už to umíš. No, sláva. Dokonce jsem mimo strom. Začíná se dařit. Zase nemám. Tady takhle před nějaký skrytý oheň nebo co? Tohle to tma. Žádný nepřítel tady není. Je tam s těma příšerákama nějaký divný. Poslední nebude, já to vím, já vím, že to nebude poslední hlína. Dejte to sem, tady si to vemu. Takhle no, ať to říkám. Tak. A sem dám ještě takhle. Tak. To je asi jiný strom, nebo co? Takže to jich měl takhle. No a teďka si to namířím někam. Asi k vodě. Tady nemůžu, nemusím špekulovat takovou dobu. A, malý zomba. On jede na slepici? To jsem ještě neviděl. Zomba na slepici. To je dobrý teda. Jsem tě zachránil slepice. Jsi ráda? Já se z toho zbláznila. Se pomátla. Četřím ránu z milosti. Teď mě odlákali od mýho plánu postavit tady ty napájený kole, tak. Ještě bych mohl takhle po pobřeží jet. To by bylo takový úsporný, že bych tam nemusel dávat ty kostky pod sebe, no. Se nemůže generovat něco tak, aby to bylo přesně tak, jak já chci. To bylo. Fuj. A slepice. Jsem to skončil takhle. Tady trošku naberu materiálu. To asi nenaberu, tak. Trochu to tady vydláždím. Tu lopatu, takhle to tady trošku vyžeru. A teď musím zatočit tady. A tady ten bude umět, no jo. To je vymakaný. Tak, tak, tak. A jedeme. No,
skutečně moc blízko, nebudu plejtvat, už jich mám jenom 5. Co je se tohleto? Jasně, proč ne? Tak. No, kdybych tímhle způsobem objel celou zeměkouli, tak by to mělo tu výhodu, že bych poznal, kde jsem byl. A nechodil bych tam dokola. I když jich nemůžu. Že to tady takhle srovnám. Kdybych nejezdil tak kostrbatě. Takhle pojedu. Tady to ucpu. Fuj, jsem se holek. Ty krvavý oči. No to je mi teď jasný, že ho budu všude potkávat. Fuj, jsem se holek po druhý. A co je? On jde po mně. A ho zabiju, pachanta, mě tady bude děsit. Máš štěstí, že mi nic nedal. Já bych si musel stěžovat zase. Že mi teďka padají oči, když předtím jsem měl nouzi. Tak. Tady to střihnu takhle. Počkat. Tady takhle pojedu sem, střihnu to sem. Tak bych si mohl taky, když už stejně za chvíli budu hrát znova, tak bych mohl si vytvořit třeba diamantovou tu lopatu. Ale tohle už musím ale napájet. Takhle. Tyrdá. A nějakou tu myš? Neměl jsem to zpomalený takhle? Zkusím to takhle pomalejš. Skrávám klávesnici nějak, blbě. Ne. A ji nemám podloženou, no, tak se mi tady trochu převrací. O nic. Co jsem to chtěl? Dá tam napájený? Jo, asi jo. Moment, to jsem měl dělat jinak. Ušetřím 2 kostičky, asi tak. To jsem zrovna nemusel dělat, no tak nic. Není na to udělat něco zbytečně. Tak. Prodloužím, když už toho mám dost, tak. To mám napájený nebo ne? Tamhle. To tam v prostředku na konci, teda tady. Tak. Sakra, já furt chci běhat. Běhám shiftem, což se neběhá. Tady bych mohl vyjet nahoru, tamhle k tomu pahýlu. A já už nemám pohon. To je blbý. To už nedojedu ani zpátky. Já jsem si nevzal ani ten. Ten vozejk, tak musím pěšu. Aspoň jsem to mohl testnout. Zase neudělal jsem to úplně krátký za tu chvíli. Že to tady nemám funkční. No co s tím teď budu dělat?
vyřeším. No, ale pískem to je samý komplikace. Já sem rozhodně musím dát koleje. Písek se tady bude hodně výjímat. Jenom ten to ocenění mě tady drží. Musím nějak takhle zatočit. Teď zatočím sem, takhle a tam. To asi nepůjde, i když by mohlo. Jde to. Takhle. Malováno a jdu dál. Sakra. Je to možný tohleto? A ještě by mě zajímalo. Ale to mě teďka nezajímá, to co by mě zajímalo. Tak co se jim tady na tom nelíbí? Jako napájený koleje nemůžou být do strany, nebo co? To bych to mohl dělat rovnou takhle. Nebo takhle. Tak. No, potřebuji rudit se to jmenuje. A ještě potřebuju, to mi vrát, a koleje, zlatý koleje. Dej sem vozejk a jdu, podívám se, jak to vypadá doma. Sluchátka. A řešit to nebudu. Radši ohluchnu. To je míň nebezpečný a náročný. Já jsem to chtěl, na co jsem chtěl řešit. Už nevím co. Domov. Jak to tam vypadá? Jestli tam je ještě úterý. Bych to chtěl nějakou raketu do toho vozejku, abych jel ještě rychlejš. Abych mohl vzlítnout. Ale to ne. No, emigrace pokračuje, jak tak koukám. Který je tady. Ho. Dej to sem, dej to ta. A já si to nechám, hned jedu. Co tady je tady? Nic tady. No je tohle to normální? Jedem. Tak. Ty ježiši mariau. Zlatý koleje, to znamená, nebudu potřebovat tolik, co k tomu je potřeba, zlatý koleje, mám dojem, že k tomu potřeba ještě ten slavný rudit, já to nebudu umět vyrobit, to jsem zvědavej, takže koleje ty mají být takhle, jako dvě liney,
dvě kolejnice, potom tohle. A ono se nic nedělá. No, to je dobrý teda. Tak počkat. Nejdřív. Ano, to přijdu. Nejdřív se podívám, jak se dělají normální koleje. Koleje. Aha, já neumím ani normální. Takže. Takhle. Takhle. Ha. Chtěli si na mě přijít, ale na mě si nepřijdou. Takhle. Co to zase tady dělám? Dejte mi to všechno. Takhle to udělám a takhle jsem to přesně udělat nechtěl, ale takhle tak. Kolik jich vyrobím? Co je? Člověk tam toho dá víc a už to nefunguje. A tolik jich asi nechci ani takových 30, to bude. A ne, na co budu šetřit, když to na nic nemám, tak. Tohle si vemu. Vrátím. Co ještě? Chtěl jsem ještě tohle, to těch tady mám 17, ale jich potřebuji víc. Jsem si to samozřejmě nevzal. Kde je mám? 41. Jsem je jenom přehlídl. Tak jich mám víc než, jich, než kolejí. A tolik kolejí. No dobře, já si ještě vyrobím, no. Šestnáct. Kolik je z jednoho? Jedna. Oho. A když už jsem tady, tak bych tady neměl zbytečný. Raz, dva, tři. Vrátím. To je asi všechno. Tak, můžu zase jít. Ale ona bude tma. Nebude pršet. Můžu spát. Můžu. Futle. Který jsi daleko. Jo, už vím, co jsem chtěl řešit. Proč furt chci běhat shiftem? To jsem musel něco hrát, kde se běhá shiftem. Co to mohlo být, ale? Jasně. Teď já jsem nic nehrál. Jeď. No. Co jsem sakra rád musel. Tak nevím, asi jsem jenom testoval hru. No. Takže. A koleje nemám, takže ty si uberu v bedně. No, uvidím, kam dojedu. No, i když já bych tam měl zastavit, a mně se to nepovede a pojedu furt dál, to je mi jasné. Nebo můžu vyskočit. Já vyskočím, protože. No, ale zase na druhou stranu, třeba kdybych dojel do konce, tak už bych to splnil. To ocenění. Na dálku šáhnu do bedny. Já do té bedny potřebuju ten kolej.
je. Radši budu držet ještě dopředu, abych to vyjel, a ne jako minule. Sice sotva tam do Belhamse, ale do Belham. Tak. Aha, dobře. O, stoj. Ne. Beru i vozejk tentokrát. Tak, teďka potřebuji nějak sem. No, když jsem jel tamtudy, tak jsem je dával po pravý straně. To znamená, jsem bych měl dávat tady. Je to tak. Když jsem přijel tamhle tudy. To je úplně jedno, ale asi jo. Musí já nějak. Tak. Co když to dám tady takhle? Jo. Tady na to samozřejmě nejde. To jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Tak. A tady musí být rozhodně další. Minimálně tady hned. Tak. A tady rozhodně taky. Jaký strany sem stejně nevědu, to už je mi tak jasný. Jasně, tady ještě tohleto. Tohleto sem prostě musím zase tady hrabat. Tak. Bude pomalejší. Malý zákop. Jo, tady mi už došli. Normálně asi, ale já to prostě tady tu flašku vyměním. Stejně jsem nesmrtelný. Se všichni bojej, tak. Tak a můžu pokračovat. Vydláždím, abych nestratil rychlost zbytečně. Tady to asi udělám speciálně. Nějaký terén bude myslet, že tady bude diktovat cestu, tak to teda ne.
neřekli, že jim to tady hyzdím. Tak. Kam jsem to vůbec vyjel? Proč jsem takhle vůbec v zemi? No. Mně je to jedno. Nevynechávej. Když něco dělám, tak pořádně, že jo, jako já třeba tady ty stavby, co dělám, nádherný. Tak. No, kdybych chtěl jet rovně, to je ta nejdelší možná cesta, kterou bych musel stavět. Toto objedu radši touhle stranou. A tohle to si seberu. Tak. A jedu. Vydláždím. Tady budu muset dost blbě. Pojedu radši tudy. Jo, to bude mnohem méně nebezpečné. Takhle. Takhle. Tohle jsem si chtěl dát. A když se rozjede, tak mu dojdou koleje. A když to vynechá, když pojedu takhle. To nevynechlo. Tak tohleto. Sem dám takhle, osvítím. Tak, sem dám další. Vždycky jinám, než chci. Tak. Kdy mi dojdou ty kole, ještě 64 dalších. Tohle to tady prokopnu. Zahnu. Takhle. Vydám se sem. To trošku pokosím, lopata už mi dochází, ale řekl bych, že mi dojde tam něco svítí. Co pak to tam je? Že by láva? No, já tam dojedu. Tak. Aha, já tam možná nedojedu. To jsem si vzal super nástroj teda. Svícení nebude. Už bych se ale mohl dostat ven, ne? No, za chvíli. Tak. Haha. A vždycky to tu jednu vynechá. Tak.
zvědavý teda, kolikrát se cestou zaseknu. Ještě to vemu tudy. Tady dám taky světýlko. Respektive napájení. A není to náhodou to, co si myslím. Není. Tady jsem zkrátka byl. Tak. Co to tam skáče? Slepice asi. 18 kolejí. A to už je docela takový... A hleme se. Kdo pak to přišel? Bouchají pod vodou. Já jsem myslel, že ne. Že tam ho to schladí. No. Tak, tam už nepojedu. Dejte mi hlínu. Takový normální stavební materiál. Ježišmarja, fuj, to jsem se lek. To opravdu měl stlumit v těch sluchácích. Sluchátkách. Sluchátko. Ježišmarja. Co jde? To šplouchá on, nebo to je nějaký jiný zvuk? To asi plave. Zvuk plavání. A nebo tady ještě něco někde. Má modrá voda nebo modrý zombík? Tady už si člověk nemůže být ničím jistý. To ne. No. Ačka, teď jsem někde. Jo, dobrý. Všude jsem to zapálil. Tak dlouho se tady děsil zombíků, že ani nevím, kdy jsem. To mě tady zase bude děsit slepice, pane bože. Tak, a došly mi koleje. Mám ještě, ty ještě cestou využiju. No, já musím vozejk. Jenže tady se stane zase ta věc jako vždycky. Já nastoupím, pojedu, někde mi to nevyjde a začnu couvat a pojedu zase zpátky. A nebo ještě při nejlepším vyskočím. A co se dá dělat, no? Fuj, tajbl! Oni mě chtějí moment zabít. To bude moje smrt. Už jsem se třikrát lek. Už budu muset měnit trenky. Co je zase tohleto? Pryč. Rychle pryč. Tady to není o nic lepší. Onem pryč. Teď mě to tady vrátí přímo k ním. Jeď. Slepice ňám. No. Ještě. Rychle, něco tady zombuje. Zombík.
Oh, já to vyjel. Já to vyjel na poprvý. Tupej zomba. Jeď. Jeď, někdo po mně střílí. Domů. Uf. Bylo to jen tak. Ale vyšlo to. A koukejte, ať tady na konci dostanu hezký ocenění. Ahoj. Parchan tak střílí dopředu, přede mě. Vypočítává dráhu mojí cesty. No, chci to ocenění, dělejte, už jsem skoro doma. To je vůl. Ne, stůj. Dobrý, no. Takže já ani nevím, jestli bych to ocenění dostal. Protože nějaký blb si stoupne do prostřed cesty. Je to možný? No. Já nemám koleje. Ale to nevadí. Musím tady napájet, jak mě to zabrzdí. To jsem asi nemusel tolikrát. Možná stačilo i jednou. Tamhle se chechtá pavouk, no. To by mu šlo. Až se z toho prochechtal do smrti, zmizel. Dobře, já se svezu ještě jednou za denního světla a z druhé strany. Hodím někam, ne, se mu dávat nebudu, nebo tam se narodí slepice a ji přejedu a to známe. I když slepice by nevadilo, abych se jenom zastavil, bych to se pokračoval dál. Sakra, to je výška. A nic. Nejede to. Nemám něco, co bych tady nechal? Asi ne. Mám takový neblahý tušení, že to stačit nebude. Asi radši vyrobím ještě nějaký koleje. Ježíš, kam jde? No, ještě se tomu směje. Potřebuji uvidět železa, mám tady. Mám tady železa, že nevím, co s ním. To je všechno. Udělám tak a tak. Pak si vemu tohle, udělám tak. A tak. Pak si vemu ještě všechno tohle. Ještě mi to vyjde, tak. Teď jsem šoupnu tohleto, tak. Nepotřebuju. Nechci. Tak. Další pokus, který hodlám ještě vylepšit, když nevíde. Ne, žádný zastávky dělat nechci. Ani kdybych to uměl. Potřebuji jet v jednom kuse.
Tak, mezi tím se můžu podívat. Lopata se mi rozbije. Šíp, jo, ten mám k tomuhle. Pamatovat, že buď to jezdit ve dne, nebo mít osvětlenou trať. Takže jezdit ve dne. Teď to tohle vyjde, to vím, to mám vyměřený. Hodička. Pocit, že v reálu by to trošku vykolejilo na určitých místech. No, když jsem to vzal tudy. Tam asi nic není. Takže se tam teda podívám. Tam nevede, tam je houba. Co tamhle to? Tam jsem byl, znám to. Tak kde je to ocenění? Jej! Já už jsem počítal s tím, že to bude. Tohle už totiž nikam nevede. Sakra. To je jaký blbý zrovna prostředí. A tohle všechno se mi kopat zpátky teda rozhodně nechce. Takže to dělat nebudu. Takže bych se došel až tamhle. Se podívat, co to je. Není to něco, co znám? Asi ne. Nic takového neznám. Jo, já se tam dojedu podívat. Na tě je aspoň trošku zajímavý. Sice jsou tam zase břízy nebo něco, co znám, prostě nic novýho. Zase budou se nějak divně blbě šikmo. No, nevadí. Ne, nechci to stejně takhle. No a to budu muset ještě natěžit hlínu, bouchne mi lopata, vyrobit lopatu. Nebudu mít krafťák, takže musím vyrobit krafťák. Moc daleko jsem nedojel teda. Vlastně je. Třikrát to tam hoď, čtyřikrát ne. Takže já si jdu pro hlínu. No, takže skončili jsme tam, jak jsme předpokládali. Někam, aby to bylo vidět, si dám krafťák. Si vyrobím lopatu. Taky jsem si mohl vzít diamant na diamantovou, aby to šlo pořádně rychle. Kolik
mám 52. Musím to změřit odborným okem. Aha, to nebude stačit. Co je? Co to? Ne. Je, co jsem měl vzít tu diamantovou. Tam mám ještě nevykopaný diamanty na tom ostrově, který je 3000 metrů daleko. A to už by mohlo, z kolik toho mám. A to mi tak skončí těsně předtím, no. Radši bych začal znova, protože to je zábavnější. Jako člověk, když už tady nemá co stavit nebo co plnit, tak už je to nuda, už bývá jenom stavění. Což je taky zábava, ale to zrovna dělat nechci. Já každý. A přitom by to nebylo vůbec složitý, stačilo by přidat nějaké ocenění, nějaké cíle jednoduché. A ne, tady první ocenění, otevři inventář, druhý ocenění, postav 1000 bloků dlouhou tráť, no. A podobně. Proč jsem vlastně tam tu tratil o kus, vejš? No. Ono mi to nevíde o kousek dál, než jsem si představoval. Ještě musím je dál. Až ještě 4. Ještě víc, ještě 10. No. Ale já chci tamhle do toho písku. To je dálka. No, tak aspoň si sem můžu. Tady bych to ale tady připravil. Tak se můžu přijet vozejkem. Musím trošku šetřit. Jenže já sem přijet nemůžu, protože proč? Protože nemám jak to tady napájet. Proč tady mám jednu kolej? To by mě zajímalo. A už je tady zase tma. Se dojdou koleje. Lopata připravena. Ježiši, co to je? Tentokrát se vlastně leknu. Rozbili mi koleje zase.
No, trochu mi to tady natěžilo. Není to, co bych si představil, co to tady vykopali. No, co? Co to? Nechte mě bejt. Já si tady jenom chci takhle veselé postavit koleje a vzít trochu hlíny. To je snad dovolený. Musím někam. Ano. Čemu by to vadilo? Klidně to tady můžu rozkuchat. A ničemu to vadit nebude. Tady zrovna nějaký hezký takový kopec. Vhodný na stěžení. Ha. Moc tlustej, viď? Já stejně zabiju, tak já nevím, co tady zkoušíte furt. Ne, vy po mně už nejděte. Vidím vás. Dostal jsem z nich hlad. Jsem to skončil tady. Ještě jednu tady tu stěnu. Já nemám místo, to si děláte srandu. Tak. Já se všechno pozbírám zpátky, no, ale to se dá dělat. Kolik toho mám? Málo. Tohle oko zahodím. Nemůžu zahodit někam. Na dobro. Tak ještě jednu zeď. No a tohle mě zajímalo, když tohle to rozkopnu. Je to jedna kostka. Když rozkopnu dvě. Tři. No, tak oni jsou v sobě jenom. No, nic. No. Tak, kolik toho mám? 55, 64. Musí stačit. Sakra jsem se nějak tady ztratil trošku. A můžu tam dojet. Udělám rovnou tady od začátku. Dobře. Doufám všechno. Zkušenosti jsou tam. Tak další. Myslím, že už bych teoreticky měl dojet na břeh. Že asi ty koleje, sakra, oni mi dojdou.
A prostě tady budu stát tak dlouho koleje, dokud prostě ten zatracený achievement nedostanu. Takže já pojedu ještě dál, abych dojel přímo do toho písku. To vypadá, že je to kousek, ale to je nějaká hezká brána, tu musím hned zničit. Nebyl, to jsem ani neviděl. Brána z písku. Ježiš, proč se to takhle zasekáváš? Takhle namířím, takhle třeba. Tak se to zasekává, když to namířím takhle málo, tak se to sekává hodně. Když to namířím dolů, tak je to dobrý. Jo, takže víc dolů musím. No, už jsem tam. Zatáčka. Ne, prkna, ne. A co pak to tady máme? Zahodíme, za... Hodíme. No, se může hodit. Doufám, že tam dojedu. Řekl bych, že ne. Ale to už tam asi doplavu a něco tam natěžím a dojedu to z tamtý strany. Těsně, no. A hele, cuká se mi to. Že jsem tady opravdu nebyl ani z druhé strany. Se to generuje. Tak. No. Takhle jsem to původně plánoval, že tady skončím takovýhle kousek předtím. Takže hned udělám zásah člověčiny na ostrově. Ještě udělám větší zásah, protože budu potřebovat ještě cestou tam dát nějaký. Toto je. Zase nějaký ostrov. Oh. Prase slyším, no jo. Prase stromovní. No, tady už se mi to začíná líbit. Bych to si trošku proskoumal. To je 37, to mi stačí bohatě. Právě jsem si říkal, jestli schválně nějakou hodím blbě. Tak, kolik mám kolejí? Dost. Já rozhodně napájenou samozřejmě do toho jediného místa, kde musím dát kostku navíc. Když to budu stavět takhle dál, tak to přeskočí. Když to budu stavět takhle pod sebe, tak to třeba nepřeskočí. Čekám, tady mám být vlastně na druhé straně. Tam to stejně úplně jedno, ale tak to jedno. Když je to jedno, tak je to jedno.
schválně takhle. Já takhle to nepřeskakuje. Že teď mám zase tuhle jednu, jsem někde vykop. Nebo já nevím. Si já nedělám moc daleko od sebe, asi dělám. Šetřit se musí. To ještě dostavím, ještě to bych tady šašil zase. Tak to si asi seberu. Čím se to zahazovalo? Jo. Tak, roztah tímto, zabrzdím, vysekám se, porozlídnu se. Miau. Tohle bych mohl rozbít. Ale mně se to docela líbí, že to ani snad ničit nebudu. Tak. Potřebuji nějakou nejlepší cestu, co když pojedu tudy rovně. To je přes propast. Do nikam. To je na prd. Když pojedu tudy doleva, tak tam to taky asi... Jako správnej Robinson se musím podívat z nejvyššího bodu ostrova, abych věděl, jestli je to ostrov nebo ne. A jak tak koukám, tak už to vím. Bohužel je to ostrov, ale má tady hezkou jeskyni. A tam ještě nějaký malý ostrov, no. A to je blbý, to je blbý. To zase budu muset jet někam. Já už moc daleko stejně nepojedu, protože mám málo kolejí. Tak já to vemu asi tady přes tu propast. Se má námitky. Co? Já už mám zase rozbitou lopatu. To možný. Asi nějak takhle úsporně. Vždycky neprokop do té děury. Dřeva na to padnou. Jo, zlatý diamant. Až dojedu domů teďka, tak si vemu diamant. Už pojedu jenom diamantově. A tady to stojí opravdu hodně daleko. A tady budu jezdit pomalu. Já jsem se chtěl podívat, co z toho do díry. Jsem to nějak objel. Škody. No a co tady? Tak tady můžu projet maximálně asi tamhle. No a to tady prokutám. Skrz na skrz. No, nebo bych... No to by asi bylo moc práce. Kdybych udělal cestu takhle dovnitř, do toho. Tak jdu
furt obcházet. Tady do toho, abych tam udělal nějak cestu, jenže se dělá blbě. No, to radši budu obcházet tady to, nebo tam zahučím. Tak, lopatu. 50 kolejí už jenom. No, to budu takhle průběžně stavět. Abych věděl, kam mi to vyjde. Mně došly redstoneový. No. Pořád mi musí něco docházet. Tak tady tohle si vemu, abych mohl aspoň odjet. Aby se mi to započítalo. Tak jsem je všechny vypotřeboval. Teď jsem jich měl stejně jako těch. Tam se mi poděli, to mi neříkejte tohleto. To jsem z toho blázen. Ne, tvrdá zeď. Ech jo. Tam nejdu. Strašidelný zvuky. No, takže to vemu. Tudy. Takhle. Takhle. Ještě 14. Písku. Zvuky jsou nějaký divný, celý to nějaký divný. No. To už asi bude stačit. Písek nechci. Na takové kostrbatě se mi jet nechce zrovna. Zarovnám. Tak. A je to. Mozaik. A jedu domů. Tak, tady to chvíli pojede pomalu. Naruční pohon. Ježišmarja, už zase zapadá slunce, snad to stihnu. Já vím, že to nestihnu. Budu se modlit. By to byly ovce. Musím postavit postel, ale pro mě se zabili. Nic, prostě to musí jít. Musí to jít. Bych stihnul počítat kostičky. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40 krát 5, 10, 15, 100, 520, 725 jich je, takže to mi ještě nevyjde. No prosím, jaký je to hezký design, když jsem to tam vypálil. Jak po katastrofě. Se vyzbrojím. Ne. Nemůže mouknout životě. Já je budu za jízdy sekat. Počkejte. Z kolejí, jdi pryč. Ani jsem neles. Parchant, doufám, že mi to nezničil. Tenhle už mi to zničí. Slepice, uhni. Jsem jí přel pořád. Ježišmarja, kolik vás tady je?
Můžu se podívat do sebe, jinak bych to třeba nevěl, když bych držel nahoru, ale koukal dolů. Radši to nebudu zkoušet. Stejně to neopravím. Tak. Uf. To bude nejlepší. Zdar. Nevstupujte do kolejiště, hele ovce. Kdybych nejel svojí dlouholetou misi, tak bych si z ní udělal postel. Nemusím držet dopředu. No, třeba nemusím držet dopředu vůbec, ale to mě zajímalo, proč jsem to jednou nevěl, když jsem nedržel dopředu. A Enderman. Vovce blbá. Jeď! Co to tam je? Zase nějaký vůl? No, ještě má štěstí, že spáchal sebevraždu. Jau. Zombo. Hi. Pau. A můj příbytek. Už jsem doma. A ocenění nikde. No. Já tady budu do smrti stavět koleje. Tak to teda ne. To teda ne. Chtěl jsem být hodnej, ale ne. Chtěli jste to? Takže chtěl jsem dělat něco zlýho. Tak. Tohle zahodím, tenhle si vemu. Dám si diamantovou lopatu. Ještě něco? Ne, už nic nepotřebuju. Vemu si diamantový krumpáč. Co má? Nic. A něco bych mu mohl dát, ale mi se žere zase všechny ty. Nic mu nebudu dávat. Lopatu takhle vyměním. Jasně, to jsem přesně čekal. Tak, tak, tak. Teď už ji určitě nikdy nepoužiju. Ale mohl bych jí dát třeba účinnost. Třeba lopatě aspoň. To je to taková nudná činnost s lopatou vždycky. Rozbitnost, účinnost. Účinnost 4 na lopatu, to je spíš na krumpáč lepší, ne? Obrana proti střelám, ostrost. Obrana, obrana. Já dám asi účinnost 3, zkusím. Zkusím to na tu lopatu. Ještě tam takhle, takhle. 5. Účinnost 3 to by šlo. Ale nemá nic, jo. Činnost 3. Creeper. Tak. Co mám za brnění? Železný ještě funguje. Tak a ještě bych vzal účinnost 4. To bych si dal tady na krumpyho. Ale co dělám? 6. Jo. A tohle, když bych chtěl opravit. Zatím opravit nechci. Nejde to opravit třeba normálním mečem, asi těžko co.
bych chtěl moc. Nevadí. Tak. Takže vyzbrojený jsem. Všechno mám, můžu jít. Vyspím se. Jo, poblíž jsou obludy. Aha, tak dobře, já to vyřídím. Kde jste? Melouniště. A jsou daleko obludy? Nebo jsou tady? A tady jsou. Ještě něco? Jo, tady jsem někam les. Zavřel jsem za sebou. O, vidíš, že to jde. Zase jsem sebral ty humusy, co jsem tady vyhodil. Říkám, že to nechci. To taky nechci. To je všechno. Co ty tady? Tak. Nazdar. Pojď. Ne! Kdo? Někdo mě odklonil z mojí dráhy. Ty porchan, ty pojď sem. Ty za to můžeš. Tak. Pomsta dokonána. No, tak si to aspoň pozbírám. Počkat. Vždyť já nemám koleje. Musím vyrobit. A to prostě šoupnu všechno, co mám. Písek. Na co mám tohle? Já jsem to se sebral. Tohle nechci. Tohle taky jsem si mohl schovat ještě do bedny. Přidat k ostatním. Tady mám jeden pískovec, tři šutry. Ten zbytečný. Aspoň si to srovnat. Bych mohl. Šípy. Dobře. Jeden potřebuji. Kdybych náhodou se rozhodl střílet. No. Tak. To už musí stačit tohleto. 100, 200, 300, 400 kolejí. Takže ale zase ještě nechám nějaký tyče, ale jich budu potřebovat daleko víc. Říkám daleko víc. Toto je zase trošku moc. Pusťte mě. Měl jsem nějak blbě ruku, samozřejmě. Tohleto. Zlatých mám 15. To bude jaký málo. 64 to je blbost, to je moc. 32 bude stačit. No ale známe to, známe. Tak. A ještě něco jsem chtěl, ty zlatý koleje. Všechno tady vypotřebuju. Ještě jsem to zase nepsal. Dej mi jich víc.
Ne, on mi dá vždycky dva, tak si vám všechny. Tak, takhle. Takhle a takhle. No, já můžu jít. Ještě uklidím tady to zlato. Jedno železo si vám s sebou, kdybych něco potřeboval vyrábět. Vajíčko si vám hodím si zase do dálky. Mám všechno. Koleje, lampy. To je všechno. Asi jo. Tak, kde je to vajíčko? Nic. Jsem mohl stejně vyházet všechny. Teďka pojedu a narazím na nějaký rozbitý kole, jak to tam za mnou bouchalo, už to vidím. A 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. To už bych teoreticky tam skoro měl být, ne? Když tohle je, dejme tomu 200 bloků. Doufám, že stačí ujet tu vzdálenost, a ne ujet jí na 1000 kilometrů, teda 1000 kostiček daleko od startu. Což to je prostě ujet na jeden zátah 1000 kostiček. Připravím se, kdyby někdo stál v cestě. Ale ve dne se neodvážej. Až na ovci. To se odvážila. Zase tuhý stoupání. Sekal na maděru. No, dobrý. A podle toho, co tady vidím, přesně vím, který blb to byl. No, ještě, že jenom tady to doufám, že to vedlo rovně, nebo... Nebylo to tady zrovna to komplikovaný, zatočený, určitě bylo. Nebylo. A jediný štěstí. Doufám, že mi to vyjde. No. Co teď? Lína a já si ji nevezmu. Za trest. Tady to vyjedu jako jo, až tamhle. To nevyjedu. To si myslím, to jsem měl dát sem. No, tak tady bude o jednu navíc, no. Tak. Já si sem dám vozejk. Pokračuju v jízdě. Ježiši Maria.
No to nebude zase tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Jenom si stavět koleje. Co to tady? Mozaik. Dejte mi ho. Jasně, dejte mi jakýhle kraviny. No. Co torčího se musím dát? No. Můžu zase pokračovat. Protože mi jeden zbyl. Už by to stačilo. Žádný díry. Ještě daleko od cíle. A ještě jeden výbuch jsem slyšel kdysi za sebou. To by snad už mělo mít. Dobrý. Zbývá se. Země. No, akorát je blbý, že já tam dojedu a nemám kam jet. Budu muset jet zase někam po moři. To nebude úplně nejlepší. Koukat nebudu, protože to většinou znamená, že umřu, když koukám takhle pod textury. A tady už mi došly koleje. Tady bych měl dát třeba. Tak. Takže já to tady trošku. Řeším těmadle. Takže tady takhle jsem veselé jel. Aha. To je pěkná rychlost. Já vím, že je tam jeskyně, no, nemusí mě to tady děsit. Maria už zase. Mě skočí za krk, já to vím. Necháš mě? Doufám, že jo. Co? Co? Wow! Kde byl? Já jsem to říkal, že mi skočí za krk. Vůbec jsem nevěděl, kde je. Jestli jsem u něho za krkem, tak se nedivím. No. No nic. Pískovec. Já musím nosit nějaký kraviny, tady ty dvě věci nepotřebuju, ale já mám hodně kolejí, no. Blabuňkuje. Teď si trošku zakopu. Taková ultra totál rychlost to není. No. No, já vím, že tady někde jste. Švenku, jo, já jsem myslel, že budeš někde zalezlej v jeskyni. Jsi takováhle lama, koupací. Od kdy se zombík dobrovolně koupe?
Jdu stavě dál. Takhle. Tak. Trošku rozsvítíme. A jenom trochu, aby se zase nebylo moc. Něco jsem zaslech. Nelíbí ho. Něco jako kostlivec. Se tam na ten ostrov. Se mi zdá. A tamhle něco je. To vypadá jako i trošku placatější. A jenže tam jsem byl. Tam od sem jsem přijel. Já už jsem se radoval. Ach jo, to je škoda. Každopádně já pojedu tudy. Sokro, to je to. Kamenný. Pískovec, to bych tady mohl trošku vydláždit. Ať se toho zbavím. Já jsem se toho nezbavil. No, takže pojedu dál tudy. Já tady asi zatočím. Bude to otravovat. Tebe ale musím zabít, jsi zlej. Nic nerozbil. Je to lama. A takže... Kdybych to vzal dáme, podle toho to bude lepší. Až to je mu podel zdi. Takže tady musím ničit krumpáč. Budu ničit krumpáč, no. Od toho je. Tak. Tady to vydláždíme. Co tady mám dál? Tady mám dvě vlny každou jinou. Proč nemůžu mít dvě stejné? Bych mohl nějak obarvit. Světle šedá. Na bílo. Nevím jak. Takže si vezmu línu. To tady dodělám. Tak tady to ještě takhle nastavím. Ještě kus. Enderman. Já ho vidím. Tady. Tohle by mohlo být další ocenění. Propoj 5 ostrovů. Jo, ale to nikoho nenapadne. A potom propoj 5 ostrovů kolejnicema. Další by mohl být skopej celý ostrov z povrchu zemského. Kostlivec pryč. Další by mohl být dostaň se nad mraky. Další postav 50 stromů. Nebo nech vyrůst. A 50 melounů a 50 všeho. Tak. Aha, jsme zase u toho samého problému jako vždy.
až mi teďka dojdou koleje, tak už to musí být ono. Jinak už na to kašlu. Co je to tady? Za prvý, za druhý, za třetí a za čtvrtý. No, tomuhle říkám rychlost. To jo, to se mi líbí. Lopata, tak. No. Že tamhle to jsem říkal, že ten, tam jsem byl. Tamhle to je co? Že ta černá věc. To není něco, co jsem vyrobil já. Ovce. Mám takový nápad. Tady zabiju. Tohle si vemu. Vyrobím tady krafťák. Se nemá místo. Bramboru zahodím. Tak. A teďka udělám tohle, tohle. Přesně blbě. Mám dřevo tady. Tak. A mám z toho věc, která mi zabírá jedno místo. Kdybych ji náhodou někdy potřeboval, tak... Tak ji mám. Tak. Kde jsem to skončil? Zajímavý ostrov tady tu. Tady se na tohle. Ale já nevím, kam chci jet. To ale vůbec nevadí, protože já si takhle sem vlezu a začnu přemýšlet. Takže tamhle ten ostrov je tam, tady jsem jel až sem. Takže to je celý spojený. Tam mě zajímá, co to je. Ale nic, co jsem ještě neviděl, že bych to... no jo. Typická chyba, že když dopředu vidím nejmíň a rohem vidím nejdál. Jo, takže to jsou bambusy, takže to mě nemusí zajímat. Takže já jedu tamhle, to je jasný. Tam mě nezajímá, jestli jsem tam byl nebo nebyl. Určitě jsem byl, protože já jsem byl všude. Takže tady to jemu rovně. Takhle proříznu. Ta hlína jde v poznání hůř, teda, než ten písek, tak. No a zase vzn, vzn. Koleje mi na to vyjdou v pohodě, hlína mi na to nevyjde, ale to si nasekám. A zatím tam postavím koleje.
Nebo zatím bych si mohl nasekat hlínu, dokud je světlo, já můžu stavit i pod mě. Vypadal jako creeper. Naštěstí jsem se mýlil, co to je. To neznám. Není to ten... ten jíl. Ne, písek musím zahodit. Písek, písek. Jíl, no. Už jsem nemohl na něco hodit. Nevím sice na co, ale... Sakra, jsem se nechal nějak uníst. Jsem tady zakopal trošku. Jo, počkat, ona je tvrdá jenom ta s tou hlínou. Teda ta s tou trávou. Tohle ta už je měkká. No jo. Aha, to jsem nevěděl. Že se to dělí na zarostlou a nezarostlou. A podle toho to trvá. Kolik jich mám? 64, 15. Ještě můžu něco nakopat. Nějakou tady tu měkkou. Z toho větší sranda, tak. Já jsem se nějak rozjel, už na to asi nemám místo. Budu se něco vyhodit. Ani toho hodina. Semínka. Pojďte ke mně. Stačit. 64, 64, 64, 23. Ještě stačit bude. Takže tu pojedu, tady to se ještě. Jsem si to tady takhle trošku... Nevadí. Vyřeším. Neumím přestavit velkou zeď. Tak a jedu. Začnu stylově, to znamená tak a tak. Nějaký cukání, jako by se to generovalo. To by byla dobrá zpráva. Už se to moc negeneruje. To znamená, že už se buď všechno vygenerovalo a nic tam není. Nebo už jsem tam byl. A už zase něco seklo. Se určitě generuje. Akorát, že je horší jiná věc. Mně ještě zbydou určitě koleje a já už nebudu mít kam jet. Protože tady okolo už nic nebude, jak tak koukám, jestli něco neobjevím, když na to vlezu.
zvuk. Co to? No tak. Aspoň to bude zajímavější. A sice zatáčky zpomalujou určitě, no. Nemůže být všechno perfektní. Ještě 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ještě 2. Tak. Zásoba. A už se asi strývá, asi použiju postel. No, i když teď nepotřebuju tady na tom slabém proužku, než postavím koleje, tak to můžu stavit klidně přes noc, tady mě toho moc nepotká. A když, tak to sejmu. A už po mně jde zomba. To já se nebojím, spíš vadí to, že se nikam dál nedostanu. Doufám, že tam bude nějaký ostrov ještě na dohled, ale mám dojem, že nebude. Nic tady není a za ním určitě taky nic nebude. No, maximálně se můžu zase vrátit tam na ten ostrov, no, ale to je dost nudný. Poslední sada hlíny, to už mě dovede na sucho. Tak. Tak jako první prozkoumám, co se tady děje a někdo mě tady bude chtít zabít. Se mu jen tak nepovede. Tak sakra, puste mě nahoru. No, hezký ostrůvek, to jo. Fuj, to jsem se lek. Nezabijte mě. Uf. Tady kuli pikle. Láva, jo. Co to slyším? Poslouchali lávu. Co? Musím prozkoumat. Hoho! No. Jaký sopečnej ten ostrov. Abych se nerad propadl do té lávy. Jsem docela kopnul předtím nebezpečně. Bych se tam propadl. Tohle dělávný nebylo. Čiž, co to je? Tohle to tady. Mám tě upíct. Ukažte, co je to tady je. Když tam pustím vodu. Nech ten nějak nerad. Půj. Tak bych
chodil. Aby to pak se mnou nespadlo, kdybych si tam jen tak zobnul do země. By nebylo milý. No. Prozkoumáno je. To jsi nečekal, co? No. Jdu stavět koleje. Zomba. Došli. Tak. Poslední zásoby. Co mám u sebe? No, to asi šoupnu. To jsem nechtěl. Jsem chtěl koleje. To vypadá takhle. Tohle a tohle. Vidět se normální a jedu. Tak, zase světlo. Docela nudná činnost tohleto. Akorát mi to nevyšlo. Čeká na mě někdo. Bych nerad tady někoho potkal, když se takhle dívám pod nohy. No, ubývá to rychle. Poslední tři. Kostlivec, ale ne. Tam se něco. A to je ovce. Já ho musím sejmout. Protože on by mě sejmul. Tak. No. Nechci se na něj podívat. Když vystřelím ještě takhle. Jo. Co kdybych ho trefil, půjde po mně. Sem se asi netrefí, ne? Když tady je úzko. Blb. On zdrhne. Zrovna když mám nataženo. Jsem nechtěl už. To byl omyl. Takže kole. Svítí. Jedem. Vybrali jste si špatného člověka. Vidíte, že mám diamantové věci. Tak. Vozejk. Pošlu se zase dopředu. Kolik toho mám ještě? Ještě dva. Hele, berlo. Starý. To je blbý tady jezdit dokola.
se na nějaký novej. No tak, za prvý tady projedu. Jdu na druhou stranu, jestli nespadnu do lávy, teda. Se taky může snadno stát. Tak. No, já jsem chtěl tudy. Prostě jinam nevede. No, není tam nějaký tady třeba. Bylo stejně blízko, tam by měl být někde. Tamhle jsou nějaký jako podzemí. Teda pod vodou. No, ale těsně pod vodou končí. No. No, kdyby tenhle ostrov byl aspoň trošku větší. Že bych to tady vyplejtval, ty koleje. Slyším zombie, že by tady byl nějaký ten... podzemní prostor. Nejspíš jo. No už těch kolejí moc nemám, takže... bych to mohl zase vzít takhle někdy nějak nahoru. Tak ze srandy. Takže srandy bych tady musel dát ale napájecí část. Jak by mi ta sranda moc dlouho nevydržela. No jo, přímo do stromu. Tak to má být. Jedu sem. A kulový. Kulový. Ale možná něco by mohlo být, ale... chtěl nějaký dalekohled. To by mohlo být kdekoliv. No, tak ještě 64, 42, sakra, to je dost. To mám jít zpátky na ten ostrov, to je blbost, to radši pojedu do nikam. Takhle tudy to vemu. Tu zpátky hezky. Tak ty se hezky schody. Jo, to by šlo. Jenom někam tu napájecí jakhle. Co
To se nepůjde, že jo? To musím na takhle. No, a tady pojedu kousek, co je tohle písek, to je mi na prd. Písek můžu zahodit, pískovec. Pojedu 80 bloků do nikam. Tady to těsně nad vodou. Těsně pod vodou a už by to bylo nad vodou. Těsně to tam skončilo. Uvidím, jestli na něco narazím. Myslím si, že ne.